Dnes uvidíte. Já se na to můžu už vys... do pr... Tohle se nedá hrát. Super, je to úplně jasný. Já se jdu tamhle zaběhat, oddechnu si, jo, a pak se vrátím. Bylo to náročný, musel jsem se z toho trošku vyběhat, už jsem toho měl fakt jako pokrk. Jo a když už jste u toho, tak nezapomeňte dát like. Dík. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát tady máme další video z Clash Royale, další prazvláštní začátek a další novou kartu ve hře. Tou kartou je teda Skeleton Barrel, někteří jste to zaregistrovali asi z názvu, někteří zase z miniatury a někteří dokonce i z toho divného začátku, jak už jsem říkal, no. Pro dnešek jsem si připravil tady ten Mega Knight Inferno Drag, Zebbait deck, bych řekl, nevím co to je za deck, ale dneska si ho zkoušíme. Skeleton Barrel si upgrademe, ale vůbec to nemusíme dělat. Skeleton Barrel může být i na jedničce a bude stejně dobrý, skoro stejně dobrý jako Skeleton Barrel na maxu, protože furt je to skeleton, ta towerka toho skeletona stejně dá na jednu ránu. Takže zas takový rozdíl tam není, jo. Většina trupů v celý téhle hře, spelů a všechno, dokáže prostě dát ty skeletony na jednu ránu, takže je to fakt jedno. Ale jen tak pro efekt si ten Skeleton Barrel dám teďka na trojku, na čtyřku, možná i na pětku dokonce, wow. Na šestku dokonce, no to mi neříkejte. A Skeleton Barrel je na levelu 6, což jo, je to málo, ale možná, že to pro dnešek bude stačit. Pak tady mám Betty, který bych možná mohl dát i na level 12, i přestože zase tam není zase takový rozdíl, já to vím. Ale když je to v tomhle tom deku, tak by jsem to mohl upgradenout. Tady jsem si requestnul Inferno Towerku. Seberu si 5 gemů, za chvilenku už by se mohl konečně sebrat tuhle tu Giant Chestku, na kterou se tak dlouho třesu. Otevřeme si Silver Chestky, protože Silver Chestky, ze Silver Chestek se dá udělat největší opening, to už prostě víme, známe. Ještě tady gold chestku, z tý taky nic nepadlo, nějaký taky ten Skeleton Barrel. A s goldama jsem si moc nepomohl, kdybych to chtěl upgradenout, tak mě to furt bude stát 217 gemů. Takže na to radši prdíme a jdeme zkusit tady ten, tady tu úžasnou kartu v akci. Myslím si, že většina, nebo doufám, že všichni z vás víte, jak tahle ta karta funguje, co umí. A OK, týpek začal v celku rychle. Skeleton Barrel je teda karta, která lítá, je to taková divná věc na baloncích, hej, fakt nevím, jak bych to popsal. Jakmile to oponent zničí, nevím, proč jsem tam hodil Mega Knighta, nebudeme to řešit. A jakmile to Mega Knight, jakmile to oponent zničí, tak z tohohle Skeleton Barrel, který je teďka za tímhle Mega Knightem, vylítne, nevím, asi 9-10 skeletonů, hej, netuším. Oj, pozdě zep, moc mluvím. Skeleton Barrel je dole, Minion Horda se s tím poradila úplně bez problému. Jas, čekal jsem na nějakou příhoz pozdě Fireball, ba ne, dobrá byla. Tady to zničíme třeba betama, uvidíme, jestli bude zepovat nebo něco, jestli vůbec hraje. A zahrajeme Minera, jeden bet asi umře teďka. Dokonce, ne, jenom jeden. On to šípnul, takže si plácal 3 elíky, dobře. A Miner tam trošku začipoval, takže už máme jenom 2000 hitpointů na jeho věži, to není zase tak špatný. To bychom ještě mohli v celku snadno zničit, si myslím. Ještě jsem nevytáhl Inferno Draka, to je asi tak všechno, tak já ho vytáhnu, protože teďka bych přetejkal s elixírem. O, v pravou chvíli máme tady Royal Genta, ale on hraje jeho Minion Hordu a to bude rozhodně kantrovat tady mýho Inferno Dráčka, takže... Inferno Drak je dole, Royal Gent se přibližuje na towerku, pravděpodobně si i dá 1-2 hity. Zkusíme Skeleton Barrel v obraně, byl hodně brzo, takže to bylo vlastně úplně k ničemu. Já to vím. On pravděpodobně zase šípne a docela mi dává tady, ale s tímhle deckem, to jako ne, že ne. Já ho tady jenom čipuju tím minerem a to zase neudělá tolik, jo, takže, ole ne, ten Inferno Drak nezastaví toho hoga tak nějak jako hodně rychle. Mám pocit, že by nemusel mít v rotaci šípy, takže to zkusíme takhle. Hezky. Minere, tankuj. Tohle ani nešlo dolů. Dobře. Já se fakt zdávám. Skeleton Barrel je špatná karta. Určitě to je tím. A nebo je to tím, že oponent hrál Royal Gent a protože proti Royal Gentu se fakt jako hrát nedá. To bude přesně ten důvod. Já už jsem na to fakt přišel. Je to úplně jasný. Já se jdu tamhle zaběhat, oddechnu si, jo, a pak se vrátím. Bylo to náročný, musel jsem se z toho trošku vyběhat, už jsem toho měl fakt jako pokrk.
Ve skutečnosti jsem na sebe hodil trošku vody, no. OK, battle číslo 2, já doufám, že se nepropadnu z challengeru 1, to by nebylo úplně nejlepší, přece jenom, co si budeme jako povídat. Četl jsem v komentáři, že nechcete po mně, ať vás ušetřím toho čtení těch jmen mých nepřátel, tak já tohle jméno fakt čist nebudu, jako nemusíte se bát. Beti a Hograder tam toho tolik neudělal, jakž tak jsem to zastavil tím Goblin Gangem a zkusíme trošku chip. Dáme Betty a Minera a dobře, Miner tankuje úplně 100%. Ojojoj, Elektrovizard dostane dvě rány od Minera, to jsem si myslel. To si šikmo. Okej, s nima je tak těžký hrát, panem bože. Elixír kolektor, ale proč ne, že? Proč ne? Já pošlu Goblin Gang, protože nevím ani, co bych v tuhle chvíli nějak jako hrál. On mi to logne, on jde hoga na druhou stranu. Ježiš, kam jsem to hodil? To bude tím, že hraju na počítači. Ničím jiným to být nemůže. Tak to se nepovedlo, no. Tady Valkyrie, zepl to. Kdyby to nezepnul, tak ta Valkyrie půjde dolů. Tak už je teďka dole. A Mega Minion si skáče na towerku, ale... Ona ho dokonce i zabila toho Mega Knighta. 4-líková Valkyrie. Ale ne, no tak. No tak, zkusme to takhle. Dobrý, Skeleton Barrel tankuje, jo. Ten byl moc brzo a Elektrovizard taky. Síla Skeleton Barrelu se konečně projevila. No, tak aspoň, že se tam něco stalo. Dobrý, nějaký bordel tam byl. Tak, Inferno Draka na Hoga. Zepneme mu Betty, správně je zepneme. On mě taky vzepoval tady. A já zkusím mít Skeleton Barrel před Inferno Draka. To mi nemuselo být úplně špatný. Tak Valkyrie s tím problém fakt neměla. Inferno Drak na towerce neudělá vůbec nic. Zkusme to takhle, fakt nevím. Teď jdu prostě na tři strany, nebo já nevím, jak bych to řekl. Ten Inferno Drak jak to otočil, cože? Ale tohle vypadá na další prohru, já budu... já vždycky říkám, že budu brečet, pak nebrečím, ale... Pochopte mě, tohle není vůbec příjemná situace. Zase, nevím, proč jsem to udělal. Pojď, skoč si! Skočil si! O můj bože, o můj bože, o můj bože. Ne. Ne. Vidíte tu fireball? Já jsem ji tam hodil, ona tam ani nedolítla. Až takhle moc mi ten Supercell přeje dneska. Dvě prohry po sobě, ale no tak. Ale no tak, je na čase změnit deck. A to na trošku vzdušnější mod. Mně se v téhle hře jen tak nebaví. Mně se v téhle hře jen tak nezbaví. Netrvalo to dlouho a jsem zpátky. Tentokrát s trošku vzdušnějším deckem a vyzkoušíme Skeleton Barrel v kombinaci s lávou. Protože věřím, že to bude mnohem lepší, protože tam ty první dvě bitvy to byly jenom takový zkušební bitvy, ve kterých jsem zjistil, že Skeleton Barrel není dobrý hrát se zemí. A tak jsem se rozhodl, že si to zahráme společně s lávou. Láva decky jsem vždycky hrával, vy jste věděli, že jsem v nich byl úplně nejlepší, tak se po nějaký době k němu zase vrátíme a vyzkoušíme si ho, jestli ten skill vymizel, jestli tam vůbec nikdy nebyl, anebo jestli se tam nově objeví. Miniony na jeho Betty, který Vička i hned zabije. Inferno Drak a Mega Minion proti tady Giantovi, myslím si, že nebude problém. No, zašklebil jsem se, nějaká ta damage tam byla přece jenom. Teďka Betty a Inferno Drak, tam se nestane vůbec nic. Takže já jsem měl špatný karty do začátku, já se teďka jenom počkám a začnu s lávou, jestli už má dalšího Gianta. Hezky. Dobrý, láva tankuje, Vička jde hned dolů, Skeletoni, možná tam něco udělá, něco malého. Tady musím mít Minion Hordu proti Elite Barbarům, takže se samozřejmě nestane vůbec nic. Teď dáme Skeleton Barrel na druhou stranu, trošku rozdělíme ten push tady. Doufám, že úspěšně. Všechno tady vybuchuje, Skeleton Barrel se řítí k towerce, jestli hraje šípy, tak mi jde úplně všechno dolů. Zahrál Zep, ale zahrál ho špatně, netrefil to, protože to tady bylo moc rozšouplý ten můj push. A jeho towerka jde, dámy a pánové, dolů. On mě sice načal obě towerky v celku silně, ale já jsem mu tu jeho dodělal úplně až na nulu. Není důvod se strachovat. Jediný důvod teda vlastně, proč se strachovat, jsou Elite Barbaři, proti kterým nemám vůbec nic. Vůbec nic nemám proti Elite Barbarům. Tady neměl přesajklený Zep, takže mu šel Giant strašně rychle dolů. To je super. Zkusíme něco, co prostě ještě v téhle hře nikdo nikdy neudělal. Skeleton... Co mám dělat? Já nemůžu zastavit Elite Barbary, když hraju zdu. Pomoc? Maybe Drak tankuje. Neuvěřitelný, podívejte těch minionů. Oni jsou zeplí, takže když použil Zep, tak já to zkusím takhle ještě. No. No, čekal jsem od toho trošku lepší věci, ale teďka půjde Elite Barbary na druhou stranu, protože ví, že... Tuhle towerku jsem nezachránil, on půjde ještě tady Elite Barbary. Já se na to můžu už vys... Dopr... Tohle se nedá hrát. Já
já jsem si chtěl alespoň jednou vyhrát, já se propadám. Pokračujeme s Lavadekem, tady to byl jenom blbý oponent, protože sakra, zase děkuju Supercell. Já hraju čistě vzduch a ty mi tam dáš Elite Barbary, proti kterým nemám vůbec nic. Vička, další, skvělý, Royal Giant by tam být nemohl pro mě, já miluji Royal Gianty. Měl bych přestat být sarkastický, není to hezký, špatně si to poslouchá, já to vím. Láva v celku, myslím si, že to si ze mě už děláš. To je katastrofa tohle, to je katastrofa normálně. Proč mi mixuje Supercell, nebo ten matchmaking, já nevím, já to svádím na Supercell, ta hra je od vás, prostě sorry Supercell, jo? Ale proč dostávám Elite Barbary, když hraju Lávadek a teď jsem dal lávu blbě, jak jsem nesoustředil, jak se nesoustředím, chápete mě? Tady toho se tolik nebojím, ty dvě towerky by to měly ubránit, dobře. Kdyby to nezapnul, tak už nic nepřiložím, ale fakt se bojím, že půjdu na 3, takže ještě jeden Elite Barbar push a jdu na 3. Super, nejvíc, nejlepší tohle. Teď přijde fireballka od něj, samozřejmě. Baby drak špatně, ten měl tankovat. Hej, proč já jdu vůbec na tuhle stranu, teď já mám jít sem a on půjde teďka Elite Barbary a já jdu na 3. Já jsem to říkal. Já jsem to prostě přesně věděl, tuhle tu blbost, víte? Čtyři prohry po sobě, jdeme poslední změna deku dneska. Měním už po druhý dek a jestli to nepůjde ani s tím třetím dekem, tak prostě prohlašuju, že Skeleton Barrel je nejhorší karta ve hře momentálně a to jsem si myslel, že je to Flying Machine. Není! Dámy a pánové, já už jsem se jaksi sklidnil. Vítám vás u posledního deku dnešního večera, dnešního dne, dnešního poledne, odpoledne a jedná se o Pekka Miner, zase nějaký vzduch, deck. Doufám, že to bude líp, protože je tady ta Pekka, je tady Ice Golem a prostě už něco, že kdyby tam fakt ty Elite Barbaři znova byly, tak už by to šlo je vykantrovat nějakým způsobem, ok? Jdu dát útok a pátou prohru po sobě už fakt nechci, tak budu doufat v to nejlepší. Tak Loliku, zachraň můj dnešek, prosím. Zachraň můj dnešek. Tak, jdeme třeba Ice Golema. Nevím. O, láva, máme tady lávadek, zrovna když já jsem ho dohrál, no. Takže minioni dozadu, nevím jak na to mám reagovat. Myslím si, že byli posláni. Dobře, on se zbavil šípů. Kdo by to byl čekal, že já budu mít v deku ještě minion hordu, že? Teď by tam měl mirror, to bych... Já už fakt nevím, hochu, já už fakt nevím. Skvělej zep. Jeden bet umře, mým odhadem. Jo, jeden bet umřel. Oj, Miner se... hezkej zep, takže jsem bez hitu na tyho pravý towerce. Oba to dobře defendíme, musím uznat. Ale přestaň brečet, já s těm utnu, nazdar. Nemám rád takovýhle ufňuk. Hádejte, co jsem poslal brzo. Ono někdy použít ten zep by asi nebylo úplně špatný. Kdybych použil ten zep, nad čím jsem přemýšlel, tak... Tak to tady přežiju, no. Skvělý. Jdeme Pekku. Nevím, jestli se má hrát Pekka proti lávadekům. Já fakt nevím. Pravděpodobně může hrát i Tombstone, to se taky hodně hraje v lávadecích. No a uvidíme. Ne, já jsem to tak nemyslel. Rozsekej ten Tombstone. On hraje prostě všechno. Proti mě, on tady má celý arzenál proti mě. Já nemám co hrát. Nemám. Ještě balon tam chybí. Tane teď má fireball ještě v ruce. Jemu se to seklo. Bůh mě vyslyšel. Oh. Lucky for the win! O můj bože! Tohle je čistý zázrak, dámy a pánové! Já tomu nerozumím.
Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že se vám líbilo tohle s tou výhrou, která vlastně by se ani nestala. Bych to velmi rád ukončil, protože si myslím, že už tady dneska bylo trapasu dost. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Pokud byste k tomu chtěli něco říct, nezapomeňte napsat komentář. Pokud jste tu nový nebo prostě ještě jenom nemáte přihlášený odběr, tak to napravte a přihlašte ho. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně, nehrajte Skeleton Barrel a čau.